Ta čokoláda je tak lahodná. Ne, Mary, nemusíš strkat prsty do fontány. Počkejme si na sladkosti. No a je to tady, to je kaktus. A co máš ty? To je hrůza. Neboj se, Mary, má větší štěstí než ty. Jsou to žilé oči? To není fér. Mně to naopak nevadí. Voní tak lákavě. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Oj, sním dvě najednou. Jsou výborná. A ten barevný had je taky nádherný. Mimochodem, Mary, věděla jsi, že v těch želatanových očích je náplň? Nemusíš se vychlubovat. A teď si strč svá žilé oko do fontány a rychle je sněz, ať mi dráždí oči. Tohle bude vynikající. Žele a čokoláda, to je moje nejoblíbenější kombinace. Škoda, že ty žele oči nešpily už došly. Ale to nevadí, mám jich víc. Mary, podívej. Teď se můj žele špíz promění na čokoládový. To vypadá tak lákavě. Musím to dobrotu rychle sníst, než mi někdo sebere. A Mary už se na mě dívá skrz prsty. Kate má takový štěstí. Tuhle dobrotu bych měla jíst navždy. A nevšímala bych si ničeho jiného. Jedno oko za druhým. Vždyť nemůžu přestat. Dobrá, Mary, dojedla jsem. A to už si ti začaly zbíhat sliny, co? A ty máš čokoládu pod svém obličeji. Žádný problém. Jedna a všechno je pryč. Oj, teď ji mám na ruce. Musím to napravit. Ach tak, Kate. Asi nastal čas ochutnat můj kaktus. Oh, ten je tak pichlavý. Možná, že když ho namočím do čokolády, už nebude tak pichlavý. Budu to muset vyzkoušet. Ne, stejně to bude píchat. Vykoupu ho v čokoládě ještě jednou. Co to děláš, Mary? Mám to. Podívejte se na to. Vypadá to jako zmrzlinový pohár. Ochutnám to. Mňam. A nejlepší na tom je, že je to bezpečné. Ani jedna pichlá bodlina. Mary, nezapomeň, že všechny ty bodliny tam stejně zůstaly. Buď opatrná. No dobrá, varovala jsem tě. Vynikající. Au. Něco mě píchá do pusy. To jsou ty bodliny, ne? Ach jo, dej to za ní dopryč. Mary, já jsem tě varovala. Ještě, že mám s sebou pinzetu. Ukaž mi svůj jazyk. Uvidíme, jestli můžu pomoct. Au, opatrně. Ty jsi měl být opatrnější, než jsi se rozhodla sníst kaktus. Máš pravdu. Už to je? To je skvělý, úžasný, Kate, díky. Žádný problém, kamarádko. O, banán. A sladký posyp. Skvělý. Tentokrát máš mnohem větší štěstí než já. Syrová ryba! Jo, nezávidím ti. Víš co, já začnu první. No co, výborný banánku. Musím tě loupat. A teď tě můžu namočit do čokolády. Banán a čokoláda, to je skvělá kombinace. A teď ho obalím v tom posypu. Tak bude ještě hezčí a chutnější. Wow, dopadlo to úžasně. Nemůžu se dočkat, až ho ochutnám. To je tak vynikající. Teď už vždycky budu jíst banány s čokoládou. A je to, banány už došly. Ale posyp mi ještě zůstal. Mám nápad. Mohli bychom ho nasypat do té fontány. Čokoláda pak bude chutnat ještě líp. Ty, vypadá to úžasně. Páni, ta fontána změnila barvu. Wow. Ty jo. To je škoda, že do té krásné fontány musím strkat tu nechutnou rybu. Dobrá, dřív nebo později to se nebudu muset udělat. Vykoupej se v čokoládě, rybko. To je právě docela pěkně. I když stejně se jedná o syrovou rybu. Jen v čokoládě. Dobrá, chutnám to. Fuj, to je prostě hrozný. Chutná odporně. Je mi špatně. Je mi tě líto, Kate. Jediná ještě horší věc než syrová ryba je syrová ryba v čokoládě. Chudá, Kate. Tomhle kole měla fakt smůlu. Možná, že by něco zlepšilo náladu?
Mám to! Kate, vezmi si brčko. A co s ním mám dělat? Já vím! To je skvělý nápad, Mary. Čokoládu můžu pít přímo z fontány. To je strašně dobrý. Souhlasím. Až na to, že ta čokoláda v fontáně dochází. Vypil jsem to všechno, Kate. Jo, ale bylo to úžasně dobrý. Wow, to je kukuřice. Opravdu jí musím polívat čokoládou. Huba buba. Já rozhodně žádné otázky nemám. Je dobrá i tak a s čokoládou bude ještě lepší. Nech mě začít jako první. Já rozhodně nikam nespěchám, jde do toho. Uvidíme. Mňam. Naleju tu čokoládu runu do krabičky. Teď to zavřu. Pěkně to prohrkám. Ale byla žvejka celá obalená v čokoládě. Páni, to je skvělý. Teď mám čokoládovou žvejku. Chci ji ochutnat. Wow, ty jo, chutná skvěle. Dám si ji celou do pusy. Je vynikající. A teď je čas na čokoládovou mega bublinu. Pozor. Paráda. A to ještě není všechno, protože mám druhou žvejkačku. No tak ho neběž do fontány. Udělám to samý. Zaliju, zahrkám, zamiluji se do ní a s ní jí s velkou chutí. Skvělý. Ty jíš takovou chutí, Kate. Ahoj, a bubliny jsou taky parádní. To je pravda. A jak je na tom tvé kukuřice? Je stále tady. Ani nevím, jaký mám jíst. Dobrá, prosím, namočím do čokolády. Možná to bude mňamka. Krásně to voní. Ochutnám. Nic moc. Není to kaktus, ale ani huba buba. A co takhle má úprava této kukuřice? V kabelce mám hořák. Zapneme ho a zařejeme. Jestli jsem to správně vypočítala, měla by se z toho povést vonavý, nadýchaný a báječný popcorn. Podívej, Kate, a je taky čokoládový. No, jak chutná. Chutná skvěle. Máme popcorn, což znamená, že se můžeme dívat na zabavná videa. Páni, cooking challenge. Super, to se mi líbí. Nikdy nevíš, kdo nakonec vyhraje. Páni, já taky mám popcorn. Zatímco je Mary zabrána do videa, můžu si nějaký ukrást. Au, to u tebe nebylo hezký. Nemáš ke mě líst bez zeptání. Podívej, koukej, to tak zrušující. Fajn, jsi ho sama, lakomče. Této čokoládové fontáně nelze odolat. Je tak lahodná. A sladkosti. Páni, mám sušenky Oreo. Úžasný, a co máš ty? Nemám sladkosti, mám něco kyselýho. Jsou to citrony. Už vidím, jak se budeš tvářit, až je budeš jíst. Jo, to není těžké se představit. Možná, že když citrony namočím do čokolády, nebudou tak kyselý. I když o tom dost pochybuju. Ale budu to muset zkusit. Musím to udělat rychle. Ne, stejně to je kyselý. Proč mám dneska takovou smůlu? Ani nevím, co ti na to říct, Mary. Já nemám žádné problémy. O to víc mi to štve. Dobrá, ty kyselý citrony, vlez do fontány. Dám ti druhou šanci. Ne, nic se nezměnilo. Stejně to je kyselý. Dobrá, musím prostě všechny co nejrychleji sníst. Kate, tohle ještě větší utrpení, než si vůbec dokážu představit. Jo, máš pravdu. I když se na to podívám, tak je mi špatně. Zbývá poslední kousek. Ne, už nemůžu. Jej, Mary, proč tak plakat? Tady máš ubrousek. Otři si obličej a budeš zase krásná. Děkuji ti, Kate, jsi tak laskavá. Mary, říkala jsem ti, aby si sotřela obličej a ne se vysmrkala. Musím to okamžitě vyhodit, fuj. Mimochodem, mám tu něco k povzbuzení. Moje Oreo. Promiň, Mary, ale nemám čas zabývat se tou hysterií. Čeká na mě pár výborných sušenek. A já je chci rychle sníst. Ale nejdřív je namočím do čokolády.
Oreo v čokoládě. To je choco combo. To je výborné. Oreo jsou prostě nejlepší. Počkejte chvíli. Mám nápad. Musíš nesušenky vymoct z obalu a hezky je rozdrobit. K tomu se bude hodit pár chvatů z karate. A teď úder hlavou. Paráda. Pokračujme. Hej, jsi v pohodě? Rozhodně. Vlastně jsem dostala geniální nápad, víš? Tu čokoládu můžu najít do sáčku s oreodrobkama, zapíchnout do něj tyčku a celé to zmrazit. Umíš si představit, co z toho bude? Myslím, že něco opravdu skvělého. Přesně tak. Ale musíme chvíli počkat. Někam přece nespěcháme. Skvělý. Teď to hezky položím do mrazáku. Zaseknu čas. Super. A je to. Je čas se vyndat. Myslím, že se to povedlo. Co si to vymyslela, Kate? Uvidíš. Vezmeme to za tyčku, otočíme to a sundáme obal. Super. Podívej, Mary. To je úžasný Oreo Nanuk. A je vynikající. A když ho ještě namočím do fontány, bude chutnat ještě líp. Wow. Čokoládová čokoláda s čokoládou. To je tak dobrý. Já se od toho nemůžu odtrhnout. Kate, zdá se, že máš potíže. Jsi v pohodě? Jsi zmrzlá, že jo? Tak to ti musím zahřát. No tak, dej si na sebe deku. Výborná zmrzka. Děkuju, Mary. Ráda pomůžu, kámojdo. Kate se to tak užívá. No nic, stejně se nerozdělí. Dej si, Mary. Jsi přece moje zachránkyně. Co pak je to tady? Páni Marshmallows. To je noční můra. Jo, to je jistý. Mám smradlavý sýr. Smůla tak smůla. Mám jeden nápad. Moje Marshmallows mě zachrání od toho smradu. Kate, zbav se toho sýra co nejrychleji, nebo se to udusíme. Opravdu to musím jíst. Mně se vůbec nechce. Když ho namočím do čokolády, přesně tak smrdět. Myslím, že se nic nezměnilo. Dobrá, kousnu si. Fuj, to je nechutný. Kdo vymyslel tenhle strašný sýr? Tím můžeš krmit ten krysy. Fakt lahůdka. Oj, je mi nějak špatně. Bole, to je smrad. Potřebuji něčím tu tvrdou chuť zajíst. Ach ano, čokoláda. Přesně to, co potřebuju. Skvělý. Ale co, já jsem se zamazala. Musím si dejít nějaký hadr, abych se očistila obličej. What? Hej, Kate, to je moje trička, ne hadr. Mohla si vzít svoje. Kate, jsi vůbec normální? To je trapas. Mary, nechci sníst svoje marshmallows? Správně, moje marshmallows. Vezmu si první tyčku a namočím ji do čokolády. To je skvělý. Vynikající. Chci ještě. Zase musím marshmallows namočit. Vynikající. Nemůžu se toho trhnout. No, Mary s takovou chutí. Promiň, Kate, ale marshmallows jsou moje. To znamená, že je s ním sama. Tak, jeden po druhém. Ta chuť je bombastická. Tyjo, jeden zůstal na vrchu fontány. To není dobrý, dostanu tě. Ne tak rychle. Ach tak, blíží se krutý souboj. A vítěz bude mít právo sníst poslední marshmallow. A teď je můj. Ochutnám ho? To je fakt dobrý. No nic, ještě jsem sedla ostatní. Mimochodem, ještě tu dva mám. Voní skvěle. To je lahoda. Mary vždyť se měla v nose. No a co, jste byli dobrý? Bendy, nech toho. Já začínám. Popcornová zrna? No. What? Moc vtipné.
nehodlám si vylámat zuby. To je pro tebe to pravé. Možná to nebude tak špatné. Au, neměla jsem to dělat. Teď je můj tak. O, čokoláda a kukuřice. Vyplatilo se počkat. Voní lahodně. Stačí kolat po jednom. Chci jí sníst celou. To není fér. Tak, teď spravedlnost zvítězí. Už jen pár sekund a všechno se změní. Proč jsi to udělala, Mary? Pro výrobu popcornu. Super, stalo to za to. Věděla jsem, co dělám. Já už jsem si myslela, že zůstaneme bez jídla. Čokoládové papriky. To je štěstí. Snad nemám opravdovou. Ovládni se, Mary. Měla jsem pravdu. To je nesnesitelné. Vím, jak ti pomoci. Tady, tenhle se ti bude hodit, až ji vyzkoušíš. Já mám takový strach. Rychle, ten led. Opravdu to pomohlo. Děkuju. To jsem ráda, akorát tvojí make-up je trochu rozmazaný. Nicméně to nevadí, teď je hlavní ochutnat čokoládu. Nemůžu se na to dívat. Bylo to výtečné. Možná se ti zalíbí i tahle paprička. Wendy, málem si na ní zapomněla. O, vidíš, díky moc. Vůbec jsem si ji nevšimla. A hořím. Tady máš vodu. Je dobré, že byla po ruce. Čokoládové hodiny. Nikdy jsem nic podobného neviděla. Ana, nevypadají špatně. Ale chutná jí prostě hnusně. Plast se nikdy nevyrovná čokoládě. Musím se o tom ujistit. Lakomče. Když dochází na sladkosti, kamarád jde tak trochu stranou. Jen se podívej, kolik je to čokolády. Asi se zblázním závistí a hladem. Co takhle vrátit čas? O, funguje to. To nemůže být pravda. Oh, man! Děkuji mnohokrát, Mary. Musíš mi kousek dát. To rozhodně nedám. No, já teď budu mít infarkt. A mě bolí žaludek. Tolik jsem si dala té čokošky. Dej mi své hodiny. To ani náhodou. Pust je. Nepustím. Dej mi je. Co se to udělalo, Wendy? Zestárli jsme. Hurá, vrátili jsme se v čase. Ten kaktus se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A ten můj je naopak super. Jakože mám smůlu.
Pokusím si to napravit. Je čas na malou změnu. Dobrý nápad. Teď to zkusím. Fuj, stejně je hrozný. Já vypadá to, že účes nepomohl. Chci to rychle zapít. Sorry, nemám čas dodat vodu. Mám na práci důležitější věci. Awesome. Kropička? Rozhodně je v ní voda. Ale ji potřebovala, abych vypěstoval svůj kaktus. Dobrá, vezmu si větší konev. Ono je pryč. Zase ty. OK, mám ještě jeden způsob. Ta mi bude vyhovovat. No ne, tohle konev ti nedám. Co se to děje? Povedlo se mi vypěstovat čokoládový kaktus. Wow. Páni, je tak lahodný. Dej mi alespoň kousek. Dobrá, tady máš. Velký šťavnatý burger, to je sen. Ten čokoládový vypadá mnohem líp. Nehádejme se, lepší bude ta jídla vyzkoušet. Kolik v něm toho je? To se mi moc líbí. Nech mi něco. Co to máš za zvyk mě vždycky odvádět od jídla? Promiň, už to neudělám. Doufám, že ty mě taky necháš se v klidu najíst. Právě teď udělám něco speciálního. Burger se sladkostmi. To je mistrovské dílo. Aha. Musím to zkusit. Jej, Mary, tvůj kulik uletěl. Já ji nevidím. A burger je taky pryč. To jsi udělal všechno ty, Wendy. Tentokrát začínám já. Žába? O, ta není opravdová. Je čokoládová. Oh my God! A já teď chápu, že já mám pod podkličkou určitě opravdovou žábu. Fuj, tak hrozná. Promiň, ale budeš jí muset olíznout. Skočila na mě. Pomoc. Tenhle pohled není pro slabé nátury. Je to princ. Zachránila jsi mě. Odteď budeme spolu. Wendy, k čemu ti bude ten princ? Nic, vím, jak to napravit. Potřebuju velkou mouchu. Jídlo, chytej ji. Zafungovalo to. Jaké obrovské vejce. Nevypadá špatně. Vypadá to jako čokoláda. Podíváme se, co je v něm. Je, malý roztomilý dráček. Ano, je roztomilý. Ale čokoláda mi chutná víc. Promiň, ale je naše. No nic, já mám taky něco k jídlu. Oh.
je snad syrové vejce? To snad ne. My ti s dráčkem pomůžeme. O, děkuji, to je od vás milé. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Lahodné. Doufám, že tam je něco dobrýho. Tak to pojďme zjistit. Ach ne, to smrdí. Nesnáším plísnivý sýr. Mám to samý. To máme ale bez smůlu. A myslím, že můj sýr nesmrdí. Ale můj smrdí, to je hrůza. Nemůžu, já se pozracím. Počkej chvíli. Tak, to je mnohem lepší. A co já? Dej mi to, musím se ho nasadit. To já musím cítit ten smrad. To určitě, to je můj kolíček. A taky mám moc dobrý sýr, který vůbec nesmrdí. A asi je taky moc dobrý. Jo, krásně voní. Je vynikající. Když je tak dobrý, můžu se taky dát, prosím. Jo, tady, kousni si. A? Nedám ti ho. Ty jsi zlá, to je o tebe šeredný. Vůbec to není šeredný. Je to normální? Tenhle sýr je fakt dobrý. Mimochodem, Betty, teď jsi na sedě. Ne, já z toho smradu asi umřu. Dobrá, jen musím zadržet dech. Nepomáhá to. Teď mi smrdí v puse. Ne. To je hrůza. Ne, víc nechci. Ale ano, chceš, musíš. Užij si to. A jasně, jahodový syrup by mohl pomoci. Pak se zmizí i ten smrad. Oh, no. To není fér, ty jsi to usnadnila. Opravdu míň smrdí. Možná bude líp chutnat. Ne, sej, to je nechutný. To si zasloužíš. Sně si ten hnus. Tak dost, už ti mám plné zuby. Co to děláš? Pomsta. A už se smát nebudeš. Ať mám alespoň teďka něco dobrýho. Pojďme to zjistit. To jsou oči. Počkej. Jsou tak velké, že určitě nejsou skutečné. Ne, že nejsou pravé. Ale jsou taky moc dobré. Jasně, takže mám čokoládový oko. Je tak velký. Jason, se na to podívej. Tak, už nemůžu čekat. Je čas jíst. To je tak dobrý. Tolik čokolády. Prostě vynikající. Tak jo, chci ochutnat. Ne, všechno je moje. Jak chci ochutnat? No dobrá, mám svoje. Dobrý. Ale jak si čokoládu? Jak bych se k ní mohla dostat? Jasně. Myslím, že padám. Jak se ukázalo, bylo to jednoduchý. Teď si můžu vychutnat čokoládu. Ta je tak dobrá. Ahoj. Ahoj. Ojoj. Neměla jsi mě mlátit, protože teďka ti budu mlátit já. Já ne... Nechci. Neměla jsi začínat. To je moje oko. Co pak tam asi bude? Stůj, já jsem první. Bota? No co mi bude? Mám svoje vlastní. Možná jedla? Ochutnám to. Fuj, vůbec není dobrá. Je nechutná. A teď si s ní seď. Be. Možná ty máš ještě něco horšího. Není to horší. Moje bota je mnohem hezčí a taky je jedlá. Taky jsem takovou chtěla. To je báječná chuť.
A má na sobě dokonce skytlsky, moje oblíbené. A co takhle podívat se mnou? Ne, běž ode mě. Já se jenom kousnu. Ne. Aspoň ten popatek. Ne, nech toho, už jim to nebaví. Lakomče. Prosím. Řekla jsem ne. Tak ať ti teďka ukážu. Tomáš. To máš za to. A nebudeš mít nic dobrýho. Proč to děláš? A na mý botě jsou z toho trochu čokolády. Je opravdu vynikající. Teď nemám co jíst. Fakt dík. Bubnování bubnu a nadzvedáváme pokece. Míč? Já nevím hrát fotbal. Já mám taky míč, ale nějaký neobvyklý. Je měkký. Chutná to dobře. To je čokoláda. Taky ho chci. Ale mám ho já. Můžu si s ním hrát i ho jíst. Je, myslím, že jsem ho hodila až moc vysoko. No, rozbil se. Tak si můžu vzít. Ne, nemůžeš, je můj. To je taková mňamka. Ale takovou dobrotu se prostě nemůžu podělit. Co mám dělat? Jak se hraje s míčem? Myslím, že vím, jak mi může pomoct. To bylo asi málo. Ještě jednou? Co to sakra je? Ani se nepohnula. Mám to. Musím se jen pořádně rozmáknout. Jako teď. Konečně. A čokoláda je moje. Je vynikající. Opravdu je. Co to bylo? Čokoláda. Úžasný. A je moje. A ty se vrať zpátky pod stůl. Zajímá mě, co se bude teďka dít. Wow, je to kočička. Podívej se, jak je roztomilá. A tak hezky voní. To je miláček a je čokoládová. Ty máš čokoládu. A co mám já? Je, to je malé koťátko. Je to roztomilý. Můžu se pohladit? Nešahej na ně, je moje. Fajn, já mám svoji kočičku. A můžu ji jíst. Já pro ní mám něco dobrýho. Kočičky milují mlíčko. Je, ona už pije, to je skvělý. Super, mimochodem, já taky piju mlíko. Bude se mi k té čokoládce skvěle hodit. Koukej, moje čokoláda kočička taky pije mlíko. To je hezký, stejně jako skutečná kočka. Jo, akorát tohle si nemáčím do mléka pro sebe. Protože tak chutná mnohem líp. Vypadá to výborně. Taky bych to ráda ochutnala. Správně, protože je to výborný. Tu kočičku můžu použít jako hrneček. Čokoládový. To je super. A já jíst vůbec nemůžu. Ale svojí si můžu vyfešákovat. To je paráda. Teď mám kočičí princezničku. Fakt skvělý. Zdá se, že se z toho hladu úplně zbláznila. Úžasný.